Kvisně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý doskyt dnešního programu 15. cena Nory Jeanerovi na druhé kategorii na 1600 metrů pro tříleté a starší kvisně odstartován. Po startu jde na špici doskyhu Priscila, sledovaná Rabbit Havanou. Teď se ale Rabbit Havana dostává na špici. Rabbit Havana tady přebírá vedení. Priscila druhá, třetí Kínu, čtvrtá Stuna a na páté pozici favoritka Saša. Poctivé tempo dostihu nasazuje zástupně stáje Rabbit Trhový Štěpánov. Rabbit Havana v sedle s žokejkou Martinou Havelkovou je v čele dostihu před dvojicí soupeřek na bariéře tválající Priscilou, kterou v dostihu vede žokej Jack Mitchell, a vnějškem druhou stopou jdoucí Kínu. Ta má v sedle žokej Daniela Muscata. Na čtvrté a páté pozici pak v kompaktním poli pokračují Stuna se Štěpenem Mazurem a Saša s Vendlou Korečkovou. Klisny už v polovině Lahovického oblouku, do finiše bude zbývat 800 metrů. Jsou tady v polovině dostihu, na špici stále Rabbit Havana, stříbrná z letošní jarní ceny Klisen, na druhé pozici za ní sedmá z téhož dostihu Kinu, třetí pak další tříletá účastnice Priscila, za Priscilou je to pak Stuna a pole stále uzavírá Saša. Aktérky ve finiši posledních 500 metrů do cíle dnešního čtvrtého dostihu ceny Nory Jean. Na špici od startu Rabbit Havana teď bude odolávat náporům soupeřek. Pětice Klisen se roztáhla po celé šíři dráhy. U bariéry finišuje favoritka Saša, vedle ní Priscila, pak stále vedoucí Rabbit Havana, za ní Kinu a poslední Stuna. Poslední 250 metrů do cíle Saša strojovým zrychlováním podle bariéry získává půdu pod nohama, dostává se do čela dostihu. Stále ale odorává Rabbit Havana, na třetím místě se prosazuje Priscila. Saša je v čele dostihu před Rabbit Havanou a Saša vítězí. Saša první, Rabbit Havana druhá, třetí Priscila, čtvrtá Kínu a pátá Stuna. Viděli jsme čtvrtý dostih dnešního programu, 15. ročník ceny Nory Jean. Zatím neoficiálně v tomto dostihu splnila roli favoritky klisna číslo 1 Saša sedle s žokejkou Vendulou Korečkovou.